jednoho nahodovnícku velice bohatého družstva, které mělo v místě úprchu, když jsem tam na nějaký kontakt, které mu ještě vzadu, jestli mě to povedlo koupit. Říkám to z toho důvodu, že to je zase jako více zdařilé dílo. Vidíte, ten pohyb je tu perfektní. Dokumentuje to tehdejší vlastně každoroční událost, že ti Moraváci tady ze Slovácka šli takzvaně přes kopec si vydělat nějaké peníze do Rakus. Proto se to jmenuje Rakus na Žně. Já vás nebudu napínat, protože už vás tady zdržu dost dlouho, ale když jsem provádal Klauze a Žena a Francouze, tak jsem ptal se Klauze, pane prezidente, vy všechno víte, co je tady tohleto. Jo, možná, že kdyby vás na to neukozorně, tak si to ani nevšimnete, ale já vás nebudu zdržovat. Je to Luka tohoto šohajzla Hvistějovice, Prka původně to takto namonoval, ale pak mu jeho přátelé řekli, Prko nehodný, to je zdařilé dílo, je to takový sociální motiv, jestli to tam necháš, tak to celé rozbiješ. Takže on to zaretušoval, ale málo, takže v podstatě, když děláme kalendář a nějakou pohlednici, tak grafik to musí speciálně prostě odstranit, protože to tam nevíte. To vidíte to, takže to. Když jsem se ptal, tedy prezident Klauze, mě říká, no to je nějaký kostel tam, takže se mu vyprost něco nevím, že to spíš vegrační příběh. A ještě s tím je spojen jeden vegrační příběh. Ten obraz já jsem vystavoval v těch Arabské Emiráty, jak jsem říkal, v tom roce 2002. No a tu velisáž, který zahájí velvyslanec, pozval tam všechny velvyslance s manželkama, kolegy, takže to byla velká událost. Zabudal mi tam přišlo spousta těch taky potentátů, činů toho rodinného klanu a ta výstava dodnes je pro mě jako záhadu, s jakým úspěchem se to tam setkalo, jsme tam vydali katalog, no a když jsme prostě přijeli, tady tam se mnou byl nějaký Jan Klikán, to byl tady konzistorik, od kterého jsem se jako hodně učil, bohužel je to asi rok ten Jarda, v podstatě se podíval na vzniku tady, ale já vzpomínám na něho z toho důvodu, že tam jsem se hodně učil a on tam se mnou, už to říkám asi po druhé. No a my jsme si všimli hned od toho prvního dne, že ti Arabové, kteří tam chodilo opravdu prostě množství, se zastavují u té popisky a tak si tak stáli, ty si představíte vyročené habity, diskutují, dohadují se, my jsme nevěděli, že arabský nikdo nevěděl. My jsme tomu managementu toho paláce kultury, ten palác kultury byl tak velký, jak je v Praze, jestli víte palác kultury, kousek od mostu Michalského, takže v takém prostředí to bylo, my jsme managementu dali v angličtině popisky a tím, že v arabském byla nemluvě, tak jsme nevěděli, že vlastně to oni přeložili jinak, že tam nebylo to přeložené jako ženou do Rakouska, to znamená do Austrie, ale tam bylo celou dobu, celou výstavu uvedené, že jdou do Austrálie, si přivítělám na ní, do Austrálie, no ale teď. Tak to tam oni potom nějak jako pobírali a dá. Já jsem tam hned od na vernisáži a pak vlastně několikrát jsem tam viděl takovou krásnou, fakt jako svatá byla nejhezčí ze všech těch ženských, které tam chodili, tak ta hladka je opravdu moc pěkná, já jsem říkal, to byla nějaká princezna, protože kolem ní vždycky nějací chlapi se točili. Viděl jsem ji tam asi 10krát, no a teď ten týden, poslední týden, kdy výstava měla končit, ona za mnou přišla, to bylo pro mě milé překvapení, a mluvila mě slovenský, říkala mě, že studovala s manželem, to byl jeden z těch mužů, tak jako její manžel, že studoval i v Bratislavě medicínu, že ona dělá na ministerstvu zdravotnictví o nějakým jiném a že se doma o té vernisáži hádají. Já říkám, ježiš, a proč se hádáte kvůli Jožovi Úprkovi? No a to je, tam jsme se dozvěděli vlastně, v čem byl ten problém, že oni to přeložili vlastně ne do Austrie, do Rakouska, ale do Austrálie. No a on totiž ten manžel říkal, prosím tě, ty jsi hloupá, oni jdou na loď, to oni se, ona říká, to tady ty děti, jak budou někde na loď někde, to, takže když jsem řekl, že má pravdu, tak se ho zavolala a ve slovenštině přede mnou si musel mluvit. Takže taky taková zajímavá věc, ale hlavně to obraz opravdu výpadně, velice zdařilý.